Na zimním stadionu v Kralupech trénuje kromě hokejistů také oddíl krasobruslení. Jehož předsedou je pan Majrich. Dobrý den. Dobrý den. Pane Majrich, můžete nám říci, kolik dětí asi letos trénuje ve vašem oddílu? No, letos máme 20 členů v našem oddíle. Loni to bylo víc nebo míň? No, měli jsme tady velký nábor přípravky, ale v důsledku toho, že se nám krátí hodiny, tak jako malí děti přestávají chodit. No. Říkáte, že se vám krátí hodiny, stačí vám to nebo nestačí pro tréninky dětí? No prosto ne, jako vůbec prostě hodina ledu týdně pro krasobruslení je málo. Takže pro celý oddíl máte jenom jednu hodinu týdně? Jednu hodinu týdně a proto teda musíme hledat náhradní řešení a to je dojíždět na jiné zimní stadiony, ale jako pro nás je to velmi drahý. No. Tak pro rodiče dojíždíte buď na Mělník nebo do Neratovic, jsem se dověděla, tak je to asi velká zátěž. Jezdíme Mělník anebo Slaný a jako pro rodiče tam vlastně nabíhá ta doprava, že jo. Zkoušeli jste jednat s hokejovým klubem o rozšíření vašich hodin tréninkových? Zkoušíme to neustále, ale bohužel ten zimní stadion není nafukovací, no, takže oni mají hodiny, jako nedostatek hodin pro sebe, takže tady není jiná pomoc, než já nevím, jestli se otevře druhá ledová plocha někdy v budoucnu. Přibíráte ještě nové členy do oddílu a jak staré děti? No, zatím máme stop stav, protože čekáme, jak se vyvine situace tady vůbec kolem zimního stadionu. Jak jistě všichni víme, prostě zimní stadion nabídnout k koupi a tak čekáme, jestli do toho vstoupí město nebo vlastně co se se zimním stadionem bude dít. A jinak potom, pokud to vše dobře dopadne, tak si myslím, že nové členy budeme přibírat. Doslechla jsem se, že začátkem února zde bude mistrovství České republiky v krasobruslení. Můžete nám říct přesně, kdy proběhne? Ano, konečně po dlouhých letech jsme získali mistrovství České republiky. Není to ta nejvyšší kategorie, týká se to kategorie žáků a nejmladších žáků. A v podstatě nám tady bude závodit asi 150 závodníků z celé České republiky. A ve kterých dnech přesně proběhne? Chtěl bych všechny pozvat, bude to zadarmo pro všechny, žádné vstupné vybírat nebudeme a je to od pátku 5. února do neděle 7. února 99. Děkujeme vám za rozhovor a držíme všem krasobruslařům našim kralupským palce samozřejmě. Taky moc krát děkuju, naschledanou.